ještě pan Urban. Takže čauky lidi, zdravíme. Zdravíme Mášku, viděl? Duchová. Bylo to duchařské historky a omlouváme se za osvětlení. Když tak jsme museli trošku lampu, kde se vůbec nebylo nic vidět a to je jedno. Jo, ten je tady ještě brácha, ale ten je až zatím. Dáme ten kompostař a začni duchařskou historkou, bude to takový prostě, začni ty, takže si to teďko budeme hnedka vymýšlet. Zítra začne smrt. Zítra bude potopa smrti. Budou útočit zombíci a všichni další. Takže bojte se, zítra započne půlnoc a zabijou nás meteory. Byla chladná, deštivá noc. Vlastně to. Nesvěť na mě a bylo to tak velké. Byl to obr, který právě vyprdnul něco do záchodu. Já nevím, ten duchařský. Myslím, že další. Jeden hrobář na svých kostnatých nohách právě o svém nesvětný nitru. Teď najednou oběsil 10 sobů najednou. Bojte se, protože zítra přijde islámisti a zabijou nás. Ne, v roce 66 2666 byla válka tady. Takže čau. Já. Je pan Urban. Tady je. Ne, tady je. Klidně brácha. Vidíte? Brácha má nový tablet. Tak. Dánku, řekneš nám nějakou novou, řekneš nám duchařskou historku? Já vím o tobě duchařskou. Byl jednou Štěpán a ten si jednou vlezl do postele. Uprostřed půlnoci, uprostřed té velké noci, snědl mrtvou žábu. Ne. On si ze začátku si prdnul. Potom ho začalo kručet břiše. Nakonec si krknul a vylez ze zadku Bobek. Byl to takový smrad, že všichni rázem pochcípali. Konec. Mějte se krásně. Ahoj. Skoládejte básně, my se poroučíme a čusá. Ahojde. I tohle. Počkej, Štěpán Urban. Já to tupnu. Takže čau.